Hare Krishna. Good morning, everyone. Suprabhatam. You want to know how to say good morning in Sanskrit? Chcete slyšet, jak se řekne dobré ráno v sanskrtu? So it's very simple. Je to jednoduché. Suprabhatam. Suprabhatam. It literally means good morning. To doslova znamená dobré ráno. Prabhatam means morning and su means good. Prabhatam znamená ráno a su znamená dobré. Feel free to move closer. Nebojte se sednout si blíž. Generally bite. Já většinou nekoušu. And I did take a shower this morning. A taky jsem se ráno sprchoval. And yeah, even Atmani Vedana, you can maybe bring your chair here. Okay, sure, Maharaj. I was here just to try to avoid blocking people, but I agree that's not an issue. Yeah, we're not overcrowded here. So Nemáme tady přeplněno zrovna. So, thank you all so much for coming. Tak vám moc děkuju, že jste přišli. This is, I don't know if we should call it a seminar or a workshop. Nevím, jestli bychom to měli nazvat seminář nebo dílna. I'm tempted to call it a play shop. Spíš bych to nazval taková hravá scénka. Hard to translate. Hrátky, OK. Okay. Yeah, you got a good word. And you may be wondering what is intended, especially you may have seen the title of our program. Taky můžete přemýšlet, co tady půjde, jestli jste viděli název tohoto programu. Yoga, the art of play? What? Yoga, umění hry. Co to má znamenat? I think that's it's such a title that most of the devotees here have decided, better stay away from that. Doesn't sound like something for me. Tak asi většinu oddaných ten název odradil, že to asi nebude nic pro mě. It's 11 o'clock. This is a great time to take a nap. 11 hodin, tak to je dobrý čas si dát odpočinek. Especially after such an intense weekend. Right? Zvlášť po tom intenzivním víkendu. Anyway, so thank you all so much for coming. Takže vám všem děkuju, že jste přišli. Okay, little explanation of my title. Tak trochu vysvětlím ten svůj název. I'm playing with a phrase from Srila Prabhupada's translation of part of a verse in Bhagavad Gita. A já si takhle hraju s překladem Šrily Prabhupády, nebo s částí překladu jednoho verše z Bhagavad Gity. Krishna says in chapter 2 of Bhagavad Gita, Buddhi yukto jahatiha ubhe sukrita duskrite tasmat yogaya yujasva yoga karmasu koshalam. He's speaking about Buddhi yoga. On mluví o buddhi józe. And he's saying in the first part of the verse, having put aside ideas of pious and impious action. Takže v první řadě, když dáme stranou zbožné a bezbožné jednání. Tasmat yogaya yujasva. Therefore engage
for the purpose of yoga, act for the purpose of yoga. Ale jednej za účelem jógy. And then the last line says, yoga karmasu koshalam, which Srila Prabhupada translates, yoga is the art of work. To je v Prabhupádově překladu, yoga je uměním jednání. And he's translating the word koshalam as art. It can also be translated as skill. A on překládá slovo košalam jako umění, ale taky se to dá přeložit jako schopnost, dovednost. Hare Krishna. And okay. Karmasu it's a plural form actually. It's plural locative, so in activity activities or in works or actions. A karmasu je vlastně jako náš šestý pád v množném čísle, neboli lokativ v činnostech. So it's one of a few kind of definitions that Krishna gives of yoga in the Bhagavad Gita. Takže to je jedna z definic jógy, které Krišna dává v Bhagavad Gitě. He says, what is yoga? It's the art of work, or the skill of work. Working in a skillful, artful way. A cože je yoga? Je to umění nebo dovednost, jak správně jednat. Well, this word art prompted me to think about, yes, there's work and there's also play. Takže to slovo art nebo work znamená je práce a taky je hra. We were hearing this morning about essential activities of devotees. We've heard over the weekend also singing, dancing, taking prasadam. Dnes ráno vlastně v průběhu celého víkendu jsme slyšeli o základních činnostech oddaných, což znamená zpívat, tancovat a přijímat prasádam. And we heard this morning that singing and dancing are common, almost essential activities of community. A ráno jsme slyšeli building and maintenance. Taky, že to zpívání, tancování jsou důležité činnosti, když má držet pohromadě nějaká komunita, společenství a když se má budovat. So I thought there's another verse in the Bhagavad Gita which refers to what we could translate as play. Potom je i další verš Bhagavad Gita, kde bychom mohli říct, že pojednává o hraní. Can also be translated as recreation. Nebo se to překládá jako rekreace. And this is in chapter 6. Krishna is giving 4 different sorts of things which he urges us to engage in a yogic way. A to je v 6. kapitole, kdy Krišna nám doporučuje ve 4 druzích jako aktivit jednat jogínským způsobem. He says, yukta haraviharasya, yukta cheshtasya karmasu, yukta swapna avabodhasya, yogo bhavati dukkha. That by 4 things, ahara, which can mean eating or more broadly consumption, and by vihara, which let's call it recreation, and by cheshta, which means effort, so kind of like work, and swapna, resting or sleep. If all of these things are done yukta, which can be translated as in a yogic way, then yoga bhavati dukkha. Then this yoga will remove all
misery, all dukkha. Takže tady Krišna říká o 4 aktivitách, znamená áhára, jedení nebo konzumace obecně, a vihára znamená, řekněme teda rekreace, potom tam byla češta, je snažení obecně, a pak svapna je spánek nebo odpočinek, takže to všechno by se mělo dělat yukta neboli jogovým způsobem, a tak to odstraní všechno dukkha neboli utrpení. Yes, the word yukta, which comes a few times in the Gita, is, well, technically it's called in English, the past passive participle of yuj, from which we get yoga. So it just means, in English you would say yogad, you'd like add an ed, yogad. Well, jako yukta je minulé pasivní participium, prostě specifický gramatický tvar odvozený od slova yuč, a je to prostě příčeští minulé, jakože konané, prostě těžko přeložit. Yeah, so Krishna is saying yukta hara viharasya. The word yukta is applied to each of the 4 points, 4 activities. A to slovo yukta se v tom verši pojí s každou z těch 4 aktivit. And one of them is vihara. You've all heard this word vihara from different contexts. A jednou z těch aktivit je vihára. Tohle slovíčko jste slyšeli v různých souvislostech. Krishna is Braja Bihari, one who has recreation in Braja. Krishna je Braja Bihari, ten, kdo se baví a rekreuje v Vrindavan. And we like to think of Krishna, how much he plays. Rádi myslíme na Krišnu, jak si hodně hraje. How he goes to the forest with his friends, herding the cows or the calves. It seems like the actual business of herding cows and calves is not a whole lot of effort involved. Krišna chodí do lesa s těmi kamarády a telátky kravičkami je pást, ale to pasení asi nevyžaduje nějak moc úsilí. And the cows kind of take care of themselves. Sometimes they wander off, and then there's some pastimes because they wander off. Ty krávy se o sebe postarají sami. Sice někdy se zatoulají, tak pak se z toho vyvine nějaká zábava, když se zatoulali. But much of the time Krishna and his friends are just having fun. They're running and chasing each other. They're chasing the monkeys. They're imitating the monkeys and other animals and so on. Ale většinou si Krišna s kamarády jenom hrají, honí se a honí opice, nebo napodobují opice a další zvířata a tak dále. So we know Krishna is always having a great time in Vrindavan. Takže víme, že Krišna se vždycky v tom Vrindavanu dobře baví. And Krishna's devotees are having a great time. A Krišnovi oddaní se taky dobře baví. They're having fun. Prostě mají legraci. And Srila Prabhupada, if I'm not mistaken, it was Srila Prabhupada who said, the recreation of devotees. What is devotee recreation? It's kirtan. Myslím, že Srila Prabhupada říkal, a co je rekreace pro oddané, to je kirtan. He also apparently mentioned 2 sports that devotees engage in. Taky zmiňoval 2 sporty, kterým se oddaní věnují. One of these maybe only male devotees do, namely wrestling. Jednomu se věnují asi jenom muži, což je zápasení. I don't know about ladies wrestling. Nevím, jestli máte taky zápasí někdy. No, never. Nikdy. Only in secret. Leda někde potají. And the other, which of course can be for both genders, all genders, is swimming. No a
ten druhý sport pro obě pohlaví nebo všechna pohlaví je plavání. Another sport which we discovered years ago when we were first visiting these countries, Czechoslovakia, Poland, East Germany, etc. A pak další sport, když jsme navštěvovali tenkrát před lety tyhle východní země, jako Československo, Polsko, východní Německo, was smuggling Srila Prabhupada's books. tak to bylo pašování Prabhupádových knížek. This was a very exciting sport. It involves often some very careful planning and a lot of experience of adrenaline rush at certain times. To byl velice vzrušující sport, který vyžadoval dobře se připravit a taky zvládnout přívaly adrenalinu občas. So I'm still explaining this title of this session, Yoga, the Art of Play. Takže já tady pořád zatím vysvětluji ten název dnešní seance, yoga jako umění hry. As nice as these flowers are, I'm actually allergic to them. Jako ty kytky jsou sice moc pěkné, ale já jsem na ně alergický. I appreciate the intention. Oceňuju ty vaše záměry. So yoga, the art of play, there are various reasons I feel that this is an important topic for us. Teď z různých důvodů si myslím, že to je důležité téma, yoga jako umění hry. And rather than speaking about that in an analytical way, I would rather just sort of get into what we want to do. A než abych to nějak analyzoval, tak radši rovnou začnu vysvětlovat, co vlastně chceme dělat. Now the first thing I would like to do with your approval, I hope, is a little icebreaker. První, co bych chtěl udělat, pokud dovolíte, je takové prorážení ledu. You call it like that, an icebreaker? Well, ledoborec, like the ship that breaks the ice in the ocean, which is frozen. Yeah. So, I mean, we're all pretty well loosened up, you could say, been with each other, but still, I think we can do a little icebreaker. Jako pořád, my jsme už docela jako uvolnění, odvázaní, ale ještě bychom mohli trochu do toho vrazit ledoborec a rozrazit ledy. This is something I've done also with non-devotees, and it works very well. Jako to jsem dělal s takzvaně neoddanými a docela dobře to funguje. Do you want to try it? Chcete to zkusit? No? Yes, okay. Dobře. It's very simple. Everyone please stand up. To je velice jednoduché, všichni se prosím postavte. And now we would like you to go around the room and address everyone else in the room, one after another, with a hand gesture saying Namaste. Teď bychom chtěli, abyste obešli celou tady tu plochu, ten prostor a každého pozdravili se pětými rukama a namaste. So this will take just a minute. I'll join you. To bude trvat minutku, jenom já se k vám taky přidám. The men can greet the women can greet the men. You don't have to be too sectarian. Muži můžou zdravit ženy a ženy můžou zdravit muže. Nemusíme být tak sektářští.
So that was fairly painless, wasn't it? Tak ani to nebolelo, že? I see everyone smiling. Vidím, jak se všichni Laughing. usmívají, smějou. We in the society of devotees, it's become kind of a typical greeting of Hari Bol. Ve společnosti odaných je běžným pozdravem Hari Bol. What means Hari Bol? A co znamená Hari Bol? Yes, chant the name Hari, literally. Zpívej nebo pronášej jméno Hari. In what language is this word? A v jakém je jazyce tohle slovo? Bengali, yes. Je to bengalský. And it's the second person imperative, bolo, chant or speak. A je to rozkazovací způsob druhá osoba, takže říkej nebo zpívej. So the appropriate response, if someone says Hari Bol to you, the appropriate response would be what? A co by byla správná odpověď, když vám někdo řekne Hari Bol? Hari, Hari. Hari, Hari. Yeah, but we often say Hari Bol back. A my většinou na to odpovídáme taky Hari Bol. So I say Hari Bol, and you say Hari Bol, and I say no, Hari Bol, and you go Hari Bol. Já řeknu Hari Bol, ty řekneš Hari Bol, ne, já říkám Hari Bol. No já taky říkám Hari Bol. What means namaste? A co znamená namaste? It means Hari Bol. Znamená to Hari Bol. It means respects to you. Well, I offer respects to you, but the you can have two different meanings. The colloquial understanding is it means the person that one's addressing, but a deeper understanding is the super soul within the heart of the living entity one's offering respects to. Okay. Že tady bylo vysvětlení Prabhu, že to znamená vzdávám úctu tobě, přičemž tobě může znamenat jak té osobě, které se vztahujeme, tak nad duší, která je v jeho srdci. Yes, the namas literally means to bend. Namas doslova znamená sklánět se. So when we offer obeisance, we're bending. Takže když dáváme poklony, tak se skláníme. And this is a bodily or physical way of expressing respect. A to je tělesné vyjádření úcty. And of course there's the Anjali Mudra. Pak je tady Anjali Mudra. Which is the hands together is also a way of offering respect, and it's also a way of saying I'm not fighting you. Což spojené dlaně znamená vzdáváme úctu a taky já s tebou nechci bojovat. Imagine if all the world leaders would get together and they would do what we just did. Představte si, kdyby se všichni vůdčí představitelé celého světa sešli a udělali to, co jsme tady udělali my. It might be a bit nicer world, no? By pak mohl z toho být trochu hezčí svět. Anyway, so we've broken the ice. Now what to do? I want to discuss a little about the idea of play in relation to our tradition, in relation to drama, performance and drama. Takže jsme prolomili ledy a já bych teď chtěl promluvit o tom tématu hry v souvislosti v naší tradici jak s divadlem, tak vůbec s vystupováním. Quite many times Srila Prabhupada would refer to devotional service as a performance. He would say, we perform devotional service. Srila Prabhupada často říkal, že my vykonáváme, to je další význam slova performance. Perform je vystupovat, vykonávat oddanou službu. What's the Czech word for perform? I say there's
two words, like one is to acting out, enacting maybe, like in a theater, and then it's just like working or doing. Yeah. What was the first one in Czech? Yeah, vystupování, like the enacting, vystupovat. Vystupovač. Vystupovat is like infinitive. Vystupovat. And the other? And then vykonávat. Vykonávat, which has a sense of accomplishing something. Right? Yeah. Completing something. To do, basically. Oh, okay. Perform, work out. So, drama is a very, very, very significant element in devotional life. Drama, divadlo je velice význačným prvkem v životě oddaných. Srila Rupa Goswami, as we all know, has written a wonderful book, his magnum opus called Bhakti Rasamrita Sindhu. Srila Rupa Goswami, znáte jeho velkolepé dílo Bhakti Rasamrita Sindhu, jako hlavní knihu takovou. And the first 19 chapters of Nectar of Devotion, Srila Prabhupada's summary study, as he called it, of Nectar of Devotion, is setting out the foundational principles of devotion, especially focusing on Vaidhi Sadhana Bhakti, the performance of Vaidhi Sadhana Bhakti. Prvních 19 kapitol Nektaru oddanosti, což známe jako Prabhupádovu souhrnnou studii Bhakti Rasamrita Sindhu, podává základní pravidla života oddaných jako Vaidhi Bhakti, jak vykonávat oddanou službu. And then he ventures into we could say the higher regions of devotional feeling, devotional emotion. He introduces the higher levels and analyzes the several rasas, relationships with the Lord that can be experienced in bhakti. No, potom to pokračuje do vyšších oblastí devocionálních sentimentů a emocí a dostává se až k rasám, neboli vztahům s Krišnou, který můžeme zažívat v rámci bhakti. And Rupa Goswami wrote 3 dramas. Rupa Goswami taky napsal 3 divadelní hry. He wrote the Vidagdha Madhava, the Lalita Madhava, and the Danakeli Kaumudi, I think he called it. A ty se jmenovali Vidagdha Madhava, Lalita Madhava, Danakeli Kaumudi. Which are all describing Krishna's pastimes in Vrindavan, then in Dwaraka, and then the Danakeli Leela. Ty popisují Krišnovy zábavy, jedna ve Vrindavanu, druhé ve Dvárace a potom zábavu Danakeli. And these dramas are illustrating what Rupa Goswami is explaining more analytically in Bhakti Rasamrita Sindhu. A ty hry ilustrují, co Rupa Goswami analyticky vykládá v Bhakti Rasamrita Sindhu. In Chaitanya Charitamrita, in Antya-lila chapter 1, Krishnadas Kaviraj wants to emphasize how much Chaitanya Mahaprabhu appreciates Srila Rupa Goswami's poetry, which he writes in his dramas. V první kapitole Antya-lily Chaitanya Charitamrity Krishnadas Kaviraj vyzdvihuje, jak Chaitanya Mahaprabhu oceňoval poezii Rupy Goswamiho, kterou používal v těch svých hrách. And at the same time he's also recognizing that Rupa Goswami understands why the Lord has appeared as Chaitanya Mahaprabhu. A taky dokonce uznává, bere na vědomí, rozeznává, jak Rupa Goswami chápal, proč se pán zjevil jako Chaitanya Mahaprabhu.
Sri Chaitanya manobishtam stapitam yena bhutale svayameva spuratyati. What is it? Svayam rupa kadamahyam dadati sva padantikam. Yes. The mana abhishta, the desire of Chaitanya Mahaprabhu. So the idea of drama is so important. Rupa Goswami is explaining rasa, and where does rasa occur? It specifically occurs in drama. Takže drama je důležité, Rupa Goswami vysvětluje rasu a ta se zvlášť objevuje v dramatech. Now Rupa Goswami wrote all of his writings in Sanskrit language. Rupa Goswami všechno, co napsal v sanskritu. And we could very well ask, who is he writing for? Tak se můžeme ptát, pro koho to píše. Who is he writing for? Who could understand what he was writing? Pro koho to napsal lidi, kdo to mohl rozumět, co napsal. Very few people could understand what he was writing. Jenom malinko lidí chápalo, co napsal. Aside from even those who may understand Sanskrit, they may be quite knowledgeable in Sanskrit. They may still not understand what he is what he is giving in his dramas. Dokonce i ti, kdo jsou dobře zběhlí v sanskritu a rozuměli by jazyku, tak pořád ještě nemusí chápat, o čem on vlastně v těch dramatech píše. This was a major reason why Krishnadas Kaviraj was commissioned to write Chaitanya Charitamrita, which is, of course, mainly in Bengali language, so that Bengalis back in Bengal could understand what the Goswamis in general, what they were saying, what they were teaching. Byl taky jeden z hlavních důvodů, proč pověřili Krishnadase Kaviráče Goswamiho, aby sepsal Chaitanya Charitamritu většinou v bengalštině, aby oddaní bengalští nebo i zpátky v Bengálsku, aby chápali, o čem vlastně Goswami psali. But the point is that Rupa Goswami expected his audience to be highly learned in what he was giving in his dramas, and so he expected his audience to be what is called sa-hridaya, with heart, with a comprehension that could appreciate and resonate the feelings that were being expressed on the stage. Takže Rupa Goswami očekával od publika potom těch her, že bude prostě vzdělané a že bude sahridaya, že bude chápat v srdci a že bude rezonovat s tím, co ty hry ilustrují. And so again, we may think, well, that's all very nice, but who's going to understand? Takže zase si můžeme říct, tak to je pěkné, ale kdo teda tomu bude rozumět? And it's an interesting historical question whether any of his dramas were ever actually performed, or if they were only something to be read and contemplated. Což je zajímavá dějepisná otázka, jestli některá z těch jeho her se jí hrála, nebo jestli jenom byly napsané k rozjímání. But back to this point about the importance of drama in our tradition, we hear from Srila Vrindavan Das Thakur about how Lord Chaitanya with his associates would they would perform dramas. Když se vrátíme k důležitosti dramatu mezi oddanými, tak čteme od Vrindavan Dase Thakura, že i Chaitanya Mahaprabhu sám se svými společníky hráli divadla. These were apparently quite spontaneous events. Zjevně to byly docela spontánní události. Suddenly Lord Chaitanya would say, let's do a drama. Okay. Z ničeho nic pan Chaitanya řekl, tak se hrajeme divadlo, tak dobře. And then he would tell certain devotees, you play this part, you play this part, you play this part. Tak rozdal role různým oddaným
ty hrají tohle, ty tohle. And apparently they had costumes. A zjevně měli i nějaké kostýmy. And they would get all dressed up. Takže se převlékli. Lord Chaitanya would say now, speaking of Sahridaya, he would say, actually, only qualified persons are allowed to attend this drama. A pak v souvislosti s tím Sahridaya, Chaitanya Mahaprabhu sám říkal, jako zúčastnit se toho dramatu můžou jedině kvalifikovaní lidé. The condition, if I remember correctly, was only those who are completely free from material desire can attend. Si dobře vzpomínám, tak podmínkou bylo, že účastníci můžou ti, kdo jsou úplně prostí hmotných tužeb. And then the devotees would say, then I'm not qualified. Tak oddaní svěšovali hlavy, no, takže já nejsem způsobilý. But then Lord Chaitanya would say, no, you're okay. Ale pán Chaitanya pak říkal, ne, ty jsi v pořádku. And then Lord Chaitanya would dress up as Lakshmi. Pán Chaitanya sám se oblekl jako Lakshmi. And it said that even his mother couldn't recognize him. A pak je řečeno, že ani vlastní matka ho nepoznala. Everyone knows that if no one else can recognize you, your mother can recognize you, right? Všichni ví, že kdyby vás nikdo nepoznal, tak matka vás vždycky pozná. But even Lord Chaitanya's mother, Sachi Devi, could not recognize him. He was so well disguised. Ale pan Chaitanya byl tak dobře převlečený, že ani vlastní matka Sachi Devi ho nepoznala. So how those dramas are described is Lord Chaitanya with his friends, they're having fun. Takže ty popisy těchto divadelních her byly, no pán Chaitanya se svými společníky měli takovou zábavu. Taking on different roles. Že přijímali různé role. Then there's Krishnadas Kaviraj, who wrote a Sanskrit drama, which also includes some lines in Prakrit. Krišnadas Kaviraj napsal divadelní hru v sanskritu, kde jsou i některé pasáže v Prakritu. Chaitanya Chandrodaya Nataka. The Nataka is a technical term. It means a particular type of Sanskrit drama, which has 10 acts. Chaitanya Chandrodaya Nataka, což Nataka je specifický druh sanskritského dramatu s 10 jednáními. And this drama is you could say, a highly didactic drama. It's meant for teaching, for devotees to, or audience in general, to understand who is Lord Chaitanya. A je to velice didaktické drama, které má ty diváky poučit, kdo vlastně je pán Chaitanya. And he has a particular technique, very interesting technique of having allegorical characters as well as non-allegorical characters. A tam je použita zvláštní technika, kde se vyskytují jak alegorické, tak nealegorické postavy. Act 1 is especially dear to devotees, and maybe you have had performance of this or a version of this in which personified Kali is speaking with personified Adharma. A to první jednání je populární mezi oddanými, možná už jste sami se setkali s nějakým jeho provedením v nějaké verzi, kde zosobněný Kali mluví se zosobněnou Adharmou. And they discuss about the problem that Lord Chaitanya has appeared. It's a problem. A probírají spolu, jaký je problém, že přišel na svět pán Chaitanya. Actually, for Kali, it's not so much of a problem. He seems to accept that, well, this is how it is, but Adharma is extremely worried. Takže Kali s tím nemáš takový problém, no tak prostě tak to je, ale Adharma si dělá velké starosti. What would you say is the primordial drama performance in our tradition? Anyone?
Co byste řekli, že je prvotním divadelním představením v naší tradici? Máte nějaký nápad? Primordial drama. I'll give you a hint. Já vám trošku poradím. It takes place in Vrindavan. Odehrává se to ve Vrindavanu. It takes place in the forest of Vrindavan. Odehrává se to ve Vrindavanském lese. And, okay, this will be a giveaway. It takes place when Krishna is absent. A teď ještě to bude rozhodně konečná rada, že je to v Krišnově nepřítomnosti. Or he seems to be absent. Nebo aspoň vypadá, že tam není. So, what are we speaking about? The gopis were imitating Krishna. The gopis are imitating Krishna. Jako gopi napodobovali Krišnu. There's a huge discourse in Western philosophy of aesthetics about what is called mimesis. A celá oblast západní estetiky se nazývá mimoza. Nevím. Mimesis is the Greek word for imitation. Nebo nemesis. Mimesis. Mimesis. M is the first letter. Mimesis. Mimicry. From that you get mimicry. Like pantomime. Pantomime. It's something else, isn't it? Pantomime may involve mimesis, but jako dá se to použít v té mimoze. So anyway, je to řecké slovo nějaký, kterým se označuje specifická napodobování? No, not mime. They're related, obviously. Jako dá se to nějak v tom uplatnit, ale the point is, yes, what are the gopis doing? They're, you could say mimicking. They're imitating Krishna. And how are they doing this? They're remembering Krishna. A jak to dělají napodobování? Že napodobujou Krišnu, protože na něj myslí, vzpomínají. And they're acting out these Krishna's pastimes. A sehrávají si Krišnovy zábavy. And sometimes one of the gopis says, I am Krishna. A někdy jedna z gopi řekne, já jsem Krišna. And they play like this. This is play. No a pak to hrajou, to je vlastně hra. They are assuming roles. Kdy přijímají role. There's something interesting that happens. I've seen this when devotees perform a drama. Jako já jsem si všimnul, když oddaní hrají divadlo. And we recognize the devotee who's playing, Hiranyakashipu or, especially the demons. A teď my poznáme to. We're always very amused when devotees play demons. Tak vždycky to je pro nás velká zábava, když oddaní hrajou démony. And we kind of think, this devotee is now taking opportunity to play out this their shadow side. Tak si říkáme, tak teď konečně dostal příležitost, kdy může pustit ven ty své stinné stránky. But there's something about taking on a role which is very interesting psychologically. What is happening? Ale to je přijímání role a z psychologického hlediska je zajímavé, co se děje. In ancient Greek drama, they would typically use masks. Ve starodávných řeckých dramatech většinou používali masky. And this is something I've thought about. Sometime I would like to experiment with masks. To jsem si říkal, že bych někdy rád experimentoval s maskami. The Greek word for mask is persona. Řecké slovíčko pro masku je persona. The word person that we have in modern languages derives ultimately from that, but it's gone through, of course, centuries of
different kinds of usage of the word persona. No a z toho vlastně dnes máme slovo persona jako osoba, což se po staletí vyvíjelo skrze různá využití. That's another topic. To je zase jiné téma. What means person? Co znamená osoba? But anyway, it's, I think, interesting that there is this idea of imitation and taking on another identity as a form of play. A celkově myslím, že je zajímavé právě tenhle moment napodobování, kdy se zhostíme jiné identity, a kterou pak hrajeme, představujeme. We've all done it as children. Jsme to všichni dělali jako děti. And you see your children playing, they will imitate the parents, they will imitate each other and so on. A teď vidíte i u vašich dětí, jak si hrajou, že napodobujou rodiče nebo jeden druhého. So this imitation, what is this about? What is it about taking on a role as a component of devotional service? What is that about? I wonder. Teď si říkám, co je to, že v rámci oddané služby začneme hrát nějakou jinou roli a někoho napodobovat. And for me, it also brings up the interesting theme of imagination. How do we use imagination in devotional service? Zároveň mě to přináší ještě téma imaginace, představ, jak tohle využíváme v oddané službě. How do we use our creativity in devotional service? A jak v oddané službě využíváme svou kreativitu. Srila Prabhupada said at least once that this Krishna consciousness movement will spread by cultural conquest. Srila Prabhupada minimálně jednou říkal, že tohle hnutí pro vědomí Krišny se bude šířit kulturním vítězstvím, nebo prostě conquest. And one time, I believe it was in America, some devotees put on a drama of the kidnapping of Rukmini, and Srila Prabhupada was attending. Jednou někde v Americe oddaní se hráli divadelní hru o únosu Rukmini a Prabhupada se na to díval. And apparently Srila Prabhupada was so pleased, he said, "This is better than the original." A tak ho to potěšilo, že říkal, to je lepší než originál. There's something about drama that can bring to life what may otherwise not be so much alive, because it involves imagination in a very fresh way. Že divadlo může zdůraznit něco, znázornit, vyzdvihnout ještě víc silně než samotná věc, která by se jen tak odehrála, protože v divadle se používá ta imaginace. So this is a big topic, but I'm keeping attention on my watch, and I don't want to go over time, and I don't want to just talk. I want that you do something. Takže to je velké téma, ale já sleduju čas, který je omezený, a taky bych chtěl, abych nemluvil jenom já sám, ale aby i vy jste se zapojili a něco udělali. You've probably heard of improvisational theater. Asi jste slyšeli o improvizačním divadle. Uh-oh. Well, we have one expert here who's... What I want to propose is, I would call it semi-improvisational. Já bych navrhnul poloimprovizované divadlo. How would you say? Poloimprovizované. Semi is like poloimprovizované. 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 Okay. Well, let's kind of jump right into it. I'm interested in the dramatic character, the dramatic dimension of
the Bhagavad Gita. Takže co mě zajímá, je dramatická dimenze Bhagavad Gity. We can talk a lot about this, but I think we all are familiar enough with chapter 1 of the Gita, even though perhaps the first time you started reading Bhagavad Gita and you started reading all the strange names in the first chapter, you may have felt some discouragement. Takže asi už jsme tady všichni dostatečně obeznámeni s Bhagavad Gitou, specificky první kapitola, i když nejspíš, když jste to četli poprvé a tam samá ta cizí jména, tak vás to odrazovalo. But of course, eventually we all managed to get through it and we came to understand, yes, this is very essential, kind of setting the stage for Krishna speaking the Gita to Arjuna in the rest of the Gita. A tak jsme se tím nějak prokousali, ale pak jsme pochopili, aha, to bylo důležité, aby jsme věděli, jaká je celá ta scéna, jaký je kontext, ve kterém Krishna vysloví Bhagavad Gitu. Okay, we're all familiar with this, but we may say, or others may say, well, that's all very good, but, this was happening. How long ago was it? Thousands of years ago. Takže to je jasné, ale teď můžeme říct, nebo někdo jiný může říct, dobře, ale jak dávno se to odehrálo, někdy před 1000 let. What does Pandavas and Kauravas, what does that have to do with us? A co mají Kurovci a Pandovci s námi společného? Of course, our concern as sharers of Bhagavad Gita, I'm avoiding the word preacher, is we want people to be attracted and to take what the Bhagavad Gita offers, to take it seriously, to give it serious attention. No a my si děláme jako, nechci říct kazatelé, ale jako sdíleči Bhagavad Gita, tak si děláme starosti, jak to podat, aby se k tomu lidi mohli vztahovat. So what I would like to propose is that now for the remaining, we don't have much time, like 15 minutes, that you get into groups of 2 or 3, however many you like, and make a plan. Takže teď nám zbývá ještě 4 hodiny a já bych si přál, abyste udělali skupinky po 2, po 3 a připravíme nějaký plán. And the essential element of this plan is that it's a semi-impromptu, improvizované of an interview. Takže by to byl poloimprovizovaný rozhovor. Someone is interviewing someone else about what has happened or what will happen. What has happened or what will happen, so it could be like past tense, future tense, in the Bhagavad Gita, specifically focusing on what happens in the first chapter. Takže jako když se dělá interview, tak jeden je ten tazatel, druhý je respondent a teď se bude probírat, co se dělo, anebo co se stane v Bhagavad Gitě v souvislosti s tou první kapitolou. So you may want to, there's basic things to decide. One is who is doing an interview and from what position. In other words, are they a modern newscaster? Are they an anthropological scholar, doing ethnography, or what? A politician? I don't know. Aha. A teďka prostě je otázka, jak nastavit toho tazatele, jestli to je zpravodaj, nebo jestli to je antropolog, který se zabývá etnografií, anebo jestli to je nějaký politik, nebo něco jiného.
And who are they interviewing? A teď kdo budou ti jejich respondenti? And in what circumstance? A za jakých okolností? Is someone interviewing Dhritarashtra? Dělá někdo rozhovor s Dhritarashtrou? Or Sanjaya? Nebo se Sanjayou? Or Arjuna? Nebo s Arjunou? Or Krishna? Nebo s Krišnou? Or is Krishna interviewing Arjuna? A nebo dělá Krišna rozhovor s Arjunou? Etc. Any within that group, or is somebody interviewing none of these? They're interviewing someone else. Maybe they're interviewing a reincarnation of Vyasa. A nebo někdo dělá rozhovor s někým úplně jiným, než jsou tyhle postavy přímo zúčastněné, jako s nějakou reinkarnací Vyasy. It's up to your imagination. What is the context of this interview? And who is interviewing whom? Teď na vaší imaginaci tam nastavit teda, kdo bude koho zpovídat. And from this you may also want to be thinking, what sort of a mood do you want to bring out from this? A zároveň what sort of rasa? si můžete nastavit, jaký chcete, aby z toho, jaká nálada, aby z toho se vyjevila, jaká rasa. Does this sound like could be interesting? Zní vám to zajímavě? No? Some of you are going, Takže všichni nejsou přesvědčení. Well, we heard this morning about devotional friendship. Tak jsme ráno poslouchali o přátelství mezi oddanými. And I think this can be a way of evoking friendly connection with other devotees. Tak jsem si říkal, tohle by taky mohl být způsob, jak probouzet přátelské vztahy mezi oddanými. So I'm proposing that we give it a try. Takže já navrhuji, že zkusme to. And please consider, I know we're all free agents. Please consider coming back on Thursday morning. Aha, takže všichni jsme sice svobodní jedinci, ale prosím vás, zkuste se zamyslet, jestli byste teda přišli i ve čtvrtek ráno. To do a little semi-improvisation of what you have started to plan here in the next 10 minutes. Kde bychom si poloimprovizovaně sehráli to, co si teď tady nakousnete během těch posledních 10 minut. A basic principle of improvisation is whatever you do, whatever you say in the improvisation, it's all good. Základní princip improvizace je, že ať říkáš cokoliv, děláš cokoliv, tak všechno projde, všechno je v pořádku. There's nothing wrong. Nic není špatně. And another principle of improvisation is one person says something and the person responding essentially says yes and. A další princip improvizace, že jeden něco řekne a ten druhý řekne ano a. So they take on whatever, they accept what's come to them and they run with it. They say whatever comes to mind as a result of what has been said. To znamená, že přijmou to, co se řeklo, a pak na to navážou a v podobné náladě pokračují zase cokoliv je napadne. Now I know some of you are thinking, I'm definitely not coming back on Thursday. Takže já už to vidím, že někteří si určitě myslíte. It just so happens I have so many things to do on Thursday morning. I just remembered. Já se určitě teda ve čtvrtek ráno už neobjevím, mám tolik jiných věcí na práci. But anyway, we'll see. This is my experiment also to see what you all do. Takže uvidíme, no. Pro mě to je taky experiment, co vlastně uděláte. Okay, shall we do this? Tak jdeme do toho? No? The ladies are all looking like, Matači všechny kroutí hlavou.
what can I say? Give it a try, see what happens. Co můžu říct? Prostě to zkuste a uvidíte, co se stane. So you have to gather now in groups of 2, 3, can be 4. You decide, okay? And you can start discussing circumstance, who's interviewing, who are they interviewing, and what's the question? I just think that what gives devotees the courage is if we will allow them to conduct it in Czech language. Yes, I should say, yes. You can do everything in Czech language. Yes. Nemusíte se snažit, aby to bylo v angličtině, může to být v češtině, co si připravíte. Yes. Okay? It may help to make notes if you have something to write. Jestli máte papíry, zápisníky, můžete si udělat poznámky a rozdělte se, nastavte si tu náladu a kdo bude kdo.